Tady už je západ slunce ve Štěpánovicích u Tišnova. Děkujeme Silvestře Matouškové. My máme ale teď teploty po ránu mezi 8 a 12 stupni Celsia, a to přesto, že sluníčko se činí. Takže pokud ho za okny vidíte, jakože asi určitě ano, nezapomeňte se pořádně přioblékat, protože venku je poměrně chladno. Odpoledne si všechno vynahradíme. Při stále slunečném počasí nás čekají teploty mezi 23 a 27 stupni Celsia a bude tedy skoro jasno až polojasno. Počasí tedy na jedničku, jen doplním, že na horách v 1000 metrech nad mořem můžeme čekat teplotu kolem 18 stupňů. Hezké ráno.